Ještě než začneme, mám jeden dotaz. Proč Bůh nezatopí zemi jako kdysi? Proč nespláchne všechen život z téhle planety? A když ne potopa, co takhle třeba oheň a síra? A jestliže žádnej Bůh není, tak co třeba starý dobrý meteorit, co vyhubil dinosaury? Myslím si, že už je na čase, aby na nás spadnul další. A proč? Protože jsme selhali. Selhali jsme kolektivně, jako lidstvo. My všichni. Jak jsme mohli dovolit, aby film jako Babovřesky 2 vůbec vzniknul? Za to, že jsme tomu nebyli schopni zabránit, si tu apokalypsu zasloužíme. Zdravím a vítám vás u nového filmového okénka. No dobře, možná jsem v tom úvodu trochu přehánil, i když zase ne o moc. Po úspěchu prvních Babovřesk byl vznik dvojky naprosto jasný, i když do kin přišlo už o poznání míň diváků, asi jenom troškovo fandovské hardcore jádro. Ale i tak se tato letní komedie s premiérou v únoru 2014 stala docela úspěšnou a vydělala nějaký ten peníz. Jedinou zajímavostí je, že v létě 2013, kdy se film natáčel, se natáčení muselo přerušit kvůli povodním. Povodně? Tak to se omlouvám. Snažil ses to zastavit, jen to prostě nevyšlo. No jo, tak se na ten film podíváme. Bude to zábava. Náš film začíná přesně tam, kde ten první skončil. Bába Horáčková píše svůj dopis. A já už tady do ničeho míchat nebudu, to ti slibuju. Ať se sežerou třeba. Jo, to je lež, protože bez toho by nebyl film. Horáčková vidí, že přijela skupina hokejistů, a tak se na něj jde podívat. A ano, jsou to skuteční hokejisté a navíc i profesionálové. Je tu Jakub Voráček, Jakub Kovář, Ondřej Pavelec, Radek Smoleňák a Jirka Tlustý. A bába do toho samozřejmě strká nos. A což mu chcete? Vykrát ho. Ježišmarja. Jo. Když se někdo takhle chová, tak je to vždycky strašně otravný. Stejně tak jako bába Horáčková. No a co filmařské postupy? Čím nás pobaví? Jo, zrychlit záběr, to je vždycky sranda. Každopádně v hospodě se Horáčková dozví, kdo jsou oni hokejisté. Ale to pro ni není to nejdůležitější. Ty mají za měsíc víc, než vy všechny báby dohromady za celý život. Ty co? Jo. Ježišmarja. Jo, to je svět. Takže se zrodí plán. Plán, že provdá svoji vnučku za bohatého hokejistu. Bohužel jí u toho ale slyší další bába a rychle se to rozkřikne. Tedy pardon, chtěl jsem říci, zrychleně se to rozkřikne. A další babka tak vyrazí za svojí vnučkou a vyrazí na mopedu. A to je vtipný, protože je stará. Ne. Nezbláznila. Jede po pravý straně silnice a ty chodci jsou roztáhlí po celý délce, což je na silnici dost nebezpečný. Ale jako zase chápu, bába na mopedu k popukání. Já se na to můžu vykašlat! Je mi jasný, že ten vtip má být, že je nebezpečná na silnici, ale ten cyklista neměl jediný důvod skákat přes to kolo. Mohl prostě jen normálně uhnout. No jo, ale jestli budu rozebírat každý nesmysl v tomhle scénáři, tak tahle recenze bude mít hodinu. Musím se soustředit na děj. Nebo tedy na tři dějové linie. První jsou hokejisti a druhou je, že starostovi přijede kontrola z ministerstva. Jak se dozví tady Ivanka v podání Lucie Vondráčkové, která si určitě vyzvedla další tučný šek. Ale upřímně to mi nevadí. Nakonec její postava je pořád jedna ta z nejličtějších a nejhodnějších, co je v troškových filmech. Ahoj, Karle, starosto!
Ano, Ivanko? No dělej rychle. To aby mi nevystydlo kafičko. Aha, tak to jo. Co pak je, Ivanko? Teda, nevím čím to je, ale mám pocit, že si musím vyměnit pneumatiky u auta. A to žádný auto nemám. Ale tady hoši starostovi slíbí, že se o inspektora postarají a když je vidíme příště, tak přendavají ceduly na babovřesky. No to jsem si jistý, že to bude velmi zábavné. Dobrý, ne? Dobrý, počkej, ještě mám tohle jako. To je velmi věrohodné. Minové pole uprostřed ničeho. Přesně tím jsou Čechy známé. U starostů doma se zatím řeší, co s kontrolou z ministerstva. No tak ho ožereme a je to, šmoulo. To je trapný, to tě nic jiného nenapadá. Dcerky ale doporučí, že lepší budou koláčky z marihuany. To bude určitě zajímavé. No a místní děvčata se zatím dozvědí, jaké plány pro ně mají jejich babičky. Pavelec, Boráček, Tlustý kovář, Smoleňák. Nekecej! Ukaž mi to, ukaž mi to. Počkej. No dobře, takže zápletka už se nám rýsuje. Pak je tady Adam v podání Jana Dolanského. Jeho vystoupení ve filmu je krátké a na nic nemá vliv. Takže to můžu přeskočit. Já jen, abyste věděli, že i on si přišel pro nějaký ty penízky. A pak je tu třetí dějová linie s knězem Petrem, ale ta se rozjede až později. A mimochodem, příchod do kostela, to je recyklovaný záběr z prvního dílu. Je to jenom detail, ale když jdou do kostela, mají černé oblečení a pak v kostele jsou oblečené jako vždy. No a chudák Lukáš Langmajer má problém zachovat tvář. Ten ví, v jakým je filmu. No a zatímco dívky pracují jako brigáda v hospodě, aby se s hokejisty lépe seznámili, tak kontrolor z ministerstva konečně dorazí na konec cesty, kam ho dovedly špatné cedule. Jo, tak tenhle vtip stál za to. Ale je divný, že se bojí, když ještě vlastně je před tím jakoby zaminovaným prostorem. Ale co, tohle nemá cenu řešit. Prostě troška. Pak se podíváme ke starostovi domů a nevím čím to je, ale najednou jsem dostal děsnou chuť na jogurtek. Co si tak nechám vyhecovat? Mamo, se neradu, ještě můžou přijet dneska. Mami, kde jsou jahody? Mami? Aha. Proč jsi vzala zrovna jeho? Protože byl jediný, komu ten večer ujel autobus. Jo, to jsou ozvěny z Kameňáku. Vtípky a zase vtípky. Takže co hokejisti? Dívky se je snaží zaujmout. Jedna malováním, druhá svými plavkami a je moc hezký, že ta holka, co má zaujmout tím, jak je sexy, je natáčená z kilometru. No a další jako archeoložka. Takže dál. To je fuk. No, inspektor z ministerstva konečně našel cestu do babovřesk. A podle mě v jediný scéně, která je ve filmu aspoň trochu vtipná. Dobrý den. Dobrý. Dobrý. Prosím vás, kde tady bydlí pan starosta Skřivan? Stehlík. Tamhle. Je. Tenhle kontrolor náhodou však chodil se starostovou manželkou, když byl na střední, takže jejich sledání je přátelské. No z toho určitě zase bude nějaké to vtipné nedorozumění. Báby zatím peskují děvčata, že na ně hokejisti moc nezabrali. Mojí pozornost ale ruší to, jak nemožně je tahle scéna rámovaná. Překážejí si tam, že na ně není vidět, anebo jsou ořízlé na kraji obrazovky. Vypadá to prostě divně. Dobrouš, jak se tento inspektor jmenuje, a Libuna, starostova žena, zatím popíjejí vínečko. To se ale sám starosta právě vrací domů. Hele, tak ten blbeček nepřijel. Jsem ti říkal, že to je nějaká poplašná zpráva. Co by tady taky dělal, prosím tě? Ten sedí na prdeli někde na ministerstvu a válí si tam koule. Takže si myslí, že mu chodí za ženou nebo za dcerou a samozřejmě ho zmlátí. A roztrhnout je pak musí Libuna. Kontrolor z ministerstva. To víš, že jo. Kontrolor se tak bude převalovat polonahej na kanapy, jo? Polonahej? Vždyť se jenom sundal kšandy a kravatu. No, něco mi říká, že tahle scéna měla vypadat trochu jinak. No a co ten Petr? O co jde v té jeho dějové linii?
No, babky si všimnou, že je ptiška Glorie a kněz Petr na sebe tak pokoukávají. A tady začíná ona pověstná kritika náboženství. Co by tomu ale řekli lidi? A co je komu do toho? Jo. Ať se každej stará sám o sebe, ne? No tady, ač to říkám nerad, musím s filmem souhlasit. Katolíci jsou docela přísní a taky velký pokrytci. Protože jak víme, tak v církvi se někdy dějou pěkně nechutné věci. A co se děje dál? Tak, pánové, ještě pivečko. No, díky. Holky, nechce si říct s námi? Teda nevím proč, ale najednou mám chuť na Budvara. Děvčata se zatím rozhodnou, že trochu podráždí svoje přítele tím, že budou předstírat, že oni hokejisti mají zájem, aby tak svoje chlapce vybudili k většímu zájmu. Ale to nejdůležitější nakonec. Ahoj Vašku! Čau, kam čau? Čau! Ahoj, čau chlapi. Čau, ahoj. Jo hele, mám pro tebe bezva kšeft. Jaký? Kompletně přezou 20 takovýchhle autáků do nových. Já to nevěděl, ale každá komedie by měla mít víc pneumatik a rozhovory o nich. Je to neotřelé, originální a kdo nepotřebuje pneumatiky, že jo? Starosta zatím Dobroušovi ukazuje, jak krásně zvelebil vesnici, a to tím, že pořídil hodně trampolín. Zajímavé. Ale Dobrouš pak u něj v kanceláři řekne, proč tam vlastně je. No, je mi to trapné, ale jsem tu na udání, že ne všechny peníze byly investovány tak, jak měly. Je to možný taková sprostota, ale já vím, odkud větry vanou. Starosta podezírá bábu Horáčkovou a jistě nikoho nepřekvapí, že je to pravda. Ale nastal čas se věnovat koláčkům s trávou, které už jsou upečené. Předpokládám, že hulič Kája jim dodal trávu a tak dostane 5 koláčků, které si ale v hospodě zapomene na stole. No a pak babka si na těch koláčkách pochutná. Stejné koláčky pak najdou i Dobrouš se starostou, ale to už se podíváme, jak dopadla babka. Babi, nenašla si nějaký koláčky? Jsem na koláčky, pojď se mnou do kuchyně, lítá tam drak. Podobně dopadnou i Dobrouš s Karlem, tedy tak, že se chovají jako idioti. Já chci koláčky. No to dobře, tak dobře, tak budou koláčky. A to je všechny tři svede dohromady na trampolíně, což je s podivem, protože je to něco, co troška ve filmu ukázal a pak i použil. Ale tohle je prostě špatně. Jo, jasně, je to film, ale marihuana takhle nefunguje. Rozdíl mezi tím, když si dáte jointa nebo marihuanu sníte, je docela velký. Při kouření do těla dostanete o dost menší množství THC, než když něco s trávou sníte. A rozdíl je i v metabolizaci THC v těle. Když někdo není na trávu zvyklý, tak se mu doporučuje jíst pouze malé množství, protože v tomhle případě je to opravdu halucinogen, který vám může připravit opravdu špatný trip, anebo vás rovnou poslat do nemocnice. Příkladem budiš otrava jídlem na Vánoce, kdy babička nevědomně okořenila jídlo marihuanou a všichni měli otravu, až na jediného člena domácnosti, jehož ta tráva byla a byl na to zvyklej. A když tohle víte, tak vám ta scéna prostě jen přijde blbá a lepší by bylo, kdyby se prostě ožrali. Pánů se ujme farář Petr a odvede je. No a na světou babku jde sestra Glorie, které pomůžou hokejisté, kteří běží okolo. Ale babi, jste se až zblázila, to je dobrý. Co to tady děláte? A to je dobrý, skákejte dál, to je dobrý. Nemáš koláček. Babi, nezlob, nebo tě kousnu. Dobrouž s Karlem zatím najdou útočiště u pana faráře v posteli, což bude důležité o chvíli později. No a dívky zatím žádají hokejisty o pomoc. Asi to bude něco ohledně jejich přítelů, aby víc žárli, nebo něco takového. Ale nakonec to vlastně smysl dávat nebude, věřte mi. No ale konečně nakopneme tu třetí dějovou linii s Petrem. Do Babovřesk přijíždí další baba, která chce faráři nabídnout své služby jako hospodyně. To se Glorii nelíbí a tak jí vyprovodí a zbytek bab to pak ještě musí vyhrotit. Že se nestydí, Gorota jedna! To si vyprošuju, mě nikdo nadávat nebude! No, tyhle zrychlený záběry, to je prostě pecka, že jo?
No a sestra Glorie se jde podívat za paní starostovou. Už zase ty jogurty. Je tohle vůbec možný? Tady se to s tím product placementem fakt přehání. Co pak někdo snese takový reklamy? Dobrý den. Možná doma máte taky tyhle ty věci a stejně jako já si z nich stavíte veselé domečky. Je ale taky dobře možné, že tam máte spoustu vzpomínek, jako třeba svatby, plesy, koncerty, dovolené. A nebo třeba vzácný film nebo seriál, který se vysílal pouze jednou a nikdy už ho nikdo vysílat nebude a na DVDčku taky nevyjde. A přesně proto jsem tu já, abych vám pomohl zachovat vaši starou VHS kolekci pro nové tisíciletí. A myslím tím samozřejmě převod do digitální podoby, tak abyste si vaše oblíbené VHSky mohli pouštět na počítači nebo na kompatibilních DVD přehrávačích. Takže už nikdy nepřijdete o vaši oblíbenou VHSku, jako je třeba Dobré ráno s Dádou. Ale dobré může být každé ráno s vaším vlastním digitálním archívem. Stačí, když navštívíte stránky www.digitalizace-videa.cz a využijete některou z nabídek. Ať už se třeba jedná o VHSky, kazetky z kamer nebo kotouče 8mm filmu. Určitě si každý z vás najde něco, co by stálo za to. Takže honem pospěšte si a zachraňte vaše VHSky, dokud to ještě jde. Při objednávce nezapomeňte použít kód LHFO na 15% slevu na veškeré služby. A to se vyplatí. Jo jo, ten product placement, to je peklo. Sestra ukáže Libuně, kde je její manžel a dobrouš. A pak se přizná, že má ráda kněze Petra. Ale že je to špatné. To je ale průse, průse. Co budeme dělat? Skočím do rybníka? Ne, ne, já skočím do rybníka, protože pak už bych se na tenhle film nemusel koukat. Vyhnaná bába je zatím na biskupství a stěžuje si, jak se s ní zacházelo a že farář hraje fotbal. Jsem ani nevěděl, že nemůže. Jo, když hrál kněze Terence Hill, tak fotbal hrát mohl. Tak pan farář si nedá pokoj. Chlapci pak mají rozhovor, který je povětšinou žárlivý, se svými děvčaty. A jo, jasně, všechny tyhle scény se určitě natáčely v noci. Takže počítat, jakou umíš, jo? No, proč? Počítej s tím, že tě teďka přefiknu. No a na biskupství se zatím kují plány. Jak je vidno, pan farář stále zlobí. Jaký trest navrhujete? Přeložit ho. Co nejdřív, co nejdál, nejlépe okamžitě. Jo jo, vyžranej biskup, co si hoví v luxusu. A ještě navíc nemá rád hodného a dobrého kněze. To je hnus. Pošleme pátera Zbigněva Krapuščinského, Poláka, těch máme dost. Ten už je jak se patří srovná. Podle písma a naší vůle. Už se dostáváme k té fázi filmu, kdy už chci, aby to co nejdřív skončilo. Jinak se tomu taky říká třetí dějství. Tak, co se nám to teda děje? Já ti to vysvětlím. Já ti ukážu průnik tělesa tělesem. Takže hádám, že jejich plán funguje. Ať už měli děvčata v plánu cokoliv. A dobrou zatím dokončuje audit, když tu najde chybějící fakturu. Kde to je? Kde je ta faktura na 51 100 korun? Kde je faktura na 51 100 korun? Kde? Kde? Řekněte mi kde? Což vede k tomu, že starosta řve na Horáčkovou a obviňuje jí z krádeže. Já jsem nic neukradla. Bůh je mi svědkem. No to by si teda pánbu dal, mít v nebi takovouhle ježibabu zlodějskou, jedovatou. Někomu to hádám přijde vtipný. Ale co? Horáčková se nakonec přizná, že to schovala schválně, aby se starostovi pomstila. Já jsem to schválně schovala, víte, abych mu to poplatila Hulvátovi. A pak jsem zavolala na ministerstvo financí, ať to sem přijdou zkontrolovat anonymně. Ano, pomsta za to, že jí vyhodil z práce. A on by si šel sednout jenom na pár let do Krymu. To zní fér.
teď vás ušetřím scény, kde Horáčková předvádí, jak hrála divadlo, protože to už je jen vata, co natahuje stopáž. Stejně jako pak scény z hokejisty. Co byste tomu řekl, k tomuhle? No to je jasná ataka vášně. Tohle? No? Jako, že to je ataka? No, nebo... ataka. Ale tím ta vata nekončí, protože je tady třeba tohle. A ani jsem nekradla. Ale jo, kradla jsem. Cože? Kradla jsem. Kněz Petr se ale musí dostavit na biskupství, kde dostane vynadáno za to, že je na lidi moc hodný. Jenomže kněz tady není od toho, aby se líbil lidem, ale aby je neustále umravňoval a vedl k církvi svaté. Petr ho ale pošle do háje a odejde s tím, že si to bude dělat po svém. Já myslím, že už jsme si všechno důležité řekli. Už vás nebudu dále zdržovat, pane vikáři. S Bohem. No a kontrola faktur dopadla dobře a Dobrouš dostal pozvání do dalšího dílu. A hokejisti všechno vyřeší mezi místními slečnami a jejich chlapci. Paráda. Ale pak přijde telefonát z biskupství a kněz Petr je přeložen do Černého Brodu, protože zlobil a protože vikář je parchant. A tak odjíždí pryč za velkého smutku místních bab. Ale chce opravdu odjet? Tak co myslíte, děvčata? Měli byste mě stejně rádi, i kdybych nebyl knězem? Film končí stejně jako jednička. Horáčková píše dopis a někdo přijel a my se můžeme těšit na třetí díl. A to byly Babovřesky 2 a jsou lepší než jednička. A proč? Protože jsou o čtvrt hodiny kratší. Ale jinak? To, že film bude mít blbej scénář, je tak trochu jasný. Ale není to největší problém tohohle filmu. Tím je lenost. Troška se prostě nesnaží. Vizuálně je film strašně nudnej a některé záběry jsou doslova minimalistický. Jako třeba scéna u rybníka. Kamera z dálky, žádný prostřihy, nic. A hlavně, většina scén je bez nápadu. Jako například tady máme, když starosta mlátí Dobrouše. Tvrdí, že je polonahej, i když není. Ale co kdyby se třeba omylem polil vínem a Libuna mu musela dát kalhoty jako šly do pračky a pak by přišel starosta. Jasně, pořád by to byla blbá scéna, ale aspoň by byla vidět snaha. A pak je tu drogové opojení. Tady mohl být troška kreativní, třeba nám ukázat, jak vypadá jejich pohled, co vidí oni v kontrastu s okolím, ale nic. Vrcholem je poskakování na trampolíně. No a všudy přítomný produkt placement je už skoro na hranici totální zaprodanosti. Jo, jaká byla cesta, ahoj. Dobrý, super. No tak v tomhle autě, to máš nový? Jo, to jsem pořídil, umachá, zbudějíc. Jo, tak. Hle, co je v tom za motor vůbec v tom autěku? To je 4,4 obsah, no, benzíňák. Jo, Jirko, nezapomeň mi dát to číslo na macha, jo? Slíbil jsi mi to. Neboj, Filip, já tě pak přepošlu. Yeah. Hudba je na stupnici od nic moc až po děsivá. A hlavně zrecyklovaná z prvního dílu. Herci se tak nějak snaží a kromě Veroniky Žilkové, která jako vždy přehrává, jsou výkony snesitelné. I od hokejistů, od kterých nečekáte žádné zázraky. Někteří recenzenti trošku vyčítají nenávist ke Kléru, ale musím říct, že zrovna tohle mi nevadilo. Mladý, progresivní kněz je potrestán starými strukturami, které se spíš než o lidi starají o to, jak vypadají a mají touhu věřící kontrolovat. A upřímně i dneska má katolická církev spoustu problémů se svými zastaralými názory, které podle mě nikomu nepomáhají a někdy i škodí. Takže tady musím říct, že s troškou souhlasím. To jsou věci co, ale je to tak. No a my se uvidíme zase příště u dalšího filmového okénka.
ani slovo. Nemusí to nikdo vědět. Nemusí to nikdo vědět.